Investoři držící akcie se poslední dva roky nejspíše moc neradují. V listopadu 2021 dosáhly akciové trhy svého maxima a od té doby klesají dolů, zpátky nahoru a zase dolů. V podstatě se placejí na místě. Během stejné doby centrální banky ve vyspělých zemích zvedly úrokové míry a spořící účty začínají nabízet zajímavé výnosy. Proč tedy držet stagnující akcie, kde mám nulový výnos? A kde dokonce hrozí propad? Proč raději nepřesunout všechny, nebo alespoň část na spořící účet, kde můžu dneska vydělat i 6% ročně a bez rizika propadu? Na to se podíváme v dnešním videu. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v investiční Bramboře. Držet hotovost dává smysl. A hotovosti mám na mysli peníze na spořicím účtu, ne bankovky a mince schované pod matrací. Je rozumné mít finanční rezervu pro nepředvídatelné výdaje, abychom nežili ve finančním stresu. Stejně tak je chytré spořit si na spořicím účtu na krátkodobé cíle do dvou let, jako je třeba dovolená, činový nábytek nebo elektronika. Spořit účet totiž na rozdíl od akcí a dluhopisu nekolisa a nehrozí nám tedy, že přijdeme těsně před nákupem kvůli nenadálému poklesu třeba o pětinu peněz. V krátkém čase je hotovost na spořícím účtu bezpečnější než akcie, které se můžou kdykoliv nečekaně propadnout. Pokud peníze potřebujeme na zaplacení nájmu, nedávají dlouhodobé dluhopisy a akcie smysl. A to právě kvůli tomu, že můžou ztratit krátkodobě na hodnotě. A pro takové peníze jsou spořící účty. Nevadí nám, jestli nám úrok klesne třeba ze 6 na 3 Pořád máme z čeho zaplatit nájem. V tomhle videu však nechci řešit hotovost na finanční polštář nebo určenou k brzké útratě, ale volné peníze pro dlouhodobé investování na řekněme 15 a více let, kdy nám mají pomoct dosáhnout cílu, jako je budování majetku pro důchod či finanční nezávislost. A začneme číslem 1. Na spořicím účtu doopravdy nevyděláváme ani jak nebohatneme. Proděláváme a to i při návratnosti 6 Kvůli inflaci totiž peníze ztrácejí svou kupní sílu a my si za stejné množství peněz koupíme méně věcí. Pokud jsme měli peníze v posledním roce na spořicím účtu s úrokem 6 tak jsme nevydělali, protože oproti říjnu minulého roku ceny vzrostly o 8,5 ve skutečnosti jsme tedy zhruba 2,5% prodělali. Není to moc velký rozdíl oproti rokům 2015 až 2020, kdy sice spořící účty nabízely takřka nulové úroky, ale inflace byla okolo 2 až 3% ročně a reálný výnos byl tedy podobně okolo minus 2,5% jako dnes. Vyšší výnos spořících účtů v dnešní době je tedy jenom iluze. S 6% výnosem jsme na tom po zohlednění inflace úplně stejně, jako když spořící účty nabízely 0%. Z pohledu reálného zhodnocení tedy dnešní doba není pro držení hotovosti o nic lepší než třeba rok 2017 nebo 2018. Pokud jste nechtěli držet vysoké částky v hotovosti tehdy, není žádný důvod, proč byste to měli chtít dnes. Je samozřejmě rozumnější držet hotovost na spořícím účtu než na běžném účtu, protože tak alespoň přicházíme o méně peněz. Ale pamatujte, Bavíme se zde o dlouhodobém zhodnocování majetku a v tom spořící účet nijak nepomáhá, protože dlouhodobě reálně nezhodnocuje a v tuhle dobu ani krátkodobě. A to proto, že hotovost není z hlediska kolísání riziková a není tedy žádný důvod, proč bychom za její držení měli být odměněni výnosem. A tím se dostáváme k bodu číslo 2. Hotovost je bezpečná a není tam riziko, že přijdeme nominálně o peníze. Nedochází k žádnému kolísání a propadu. To je z hlediska krátkodobých peněz, které chceme utratit výhoda, ale pokud je chceme dlouhodobě zhodnocovat, je to problém, protože když nemáme riziko, nedostaneme žádný výnos. Do akcí a dluhopisu dáváme peníze právě proto, že jsou rizikovější a je šance, že za toto riziko budeme odměněni výnosem. Kdyby tomu tak nebylo, tak by nikdo do akcí a dluhopisů neinvestoval a všichni bychom drželi hotovost. Akcie a dluhopisy musí tedy logicky nabízet vyšší očekávaný výnos, než má hotovost, jinak by z nich investoři peníze přesunuli jinam, čímž by jejich cena klesla a očekávaný výnos do budoucna vzrostl. Samo se to koriguje přeléváním peněz sem a tam. Tato jednoduchá statistika od Vanguardu ukazuje průměrnou roční návratnost pro různé investice za posledních 60 let. Na akcích bychom v průměru vydělali nejvíce, a to 10,19% ročně. Na dluhopisech méně, 5,07% ročně a nejhůře dopadla hotovost reprezentovaná skrze fondy peněžního trhu. Jen 3,3% ročně. Někdo ale může říct, Richarde, to je sice krásné, ale v tuhle chvíli máme na spořících účtech 6%, ne 3,3% a akcie poslední dva roky nevydělávaly. V tuhle chvíli je tedy přece jasně lepší držet hotovost bez ohledu na dlouhodobé průměry. I když reálně nevyděláváme, tak minimálně neproděláváme tolik jako na akcích a dluhopisech. A k tomu dodám za třetí, Lidé jsou na změny úrokových měr citliví. Je velice dobře zdokumentované, že za období nízkých úrokových měr přesouvají investoři peníze do akcí a dluhopisů, kde mají větší šanci získat výnos. A naopak za období vysokých úrokových měr, jako máme teď, opouštějí rizikovější investice, aby získali jistější výnos na spořicích účtech, repofondech či fondech peněžního trhu. A tento přesun peněz způsobí, že vzroste očekávaná návratnost akcí a dluhopisů do budoucna. Což je taky velice dobře zdokumentované. Podívejte se na tento graf z ročenky Credit Suisse, který ukazuje reálnou návratnost investic za různých úrokových měr. Data jsou z mnoha různých trhů a zemí za posledních 122 let. Tmavě modrá čára se čtverečky ukazuje různé úrovně úrokových měr očištěných o inflaci. Modré sloupečky ukazují průměrnou roční návratnost akcí v následujících pěti letech a světle modré ukazují to samé pro dluhopisy. Když se třeba podíváme na období, kdy se reálné úrokové míry pohybovaly na 2,6 tak vidíme, že akcie měly v následujících pěti letech typicky reálnou návratnost okolo 7,7 a dluhopisy 3,8 ročně. Na akcích bychom tedy vydělali o 5,1% ročně více než na hotovosti. Přičemž během pěti let se to kvůli složenému úročení nastřádá. Takže když budeme předpokládat, že se úrok na spořících účtech udrží po celých pět let, tak na ní celkově vyděláme 13,7%. Na akcích bychom celkově vydělali okolo 45%. To je rozdíl v celkové návratnosti 31,3%. U 100 000 korun to je rozdíl 31 300 a to v reálném vyjádření, čili kupní síla peněz zůstává zachovaná. Naši současnou situaci nejlépe odráží reálná úroková sazba minus 2 Jak jsme si řekli, současný výnos na spořících účtech je 6 minus inflace za poslední rok 8,5 a jsme na minus 2,5 V takových obdobích měly akcie v následujících pěti letech průměrnou roční reálnou návratnost necelých 5% a dluhopisy okolo 1%. Na akcích bychom tedy vydělali o 7% ročně více než na spořícím účtu, kde bychom každý rok ztráceli 2%. Co z toho však vyplývá pro náš problém, kdy aktuálně máme na spořící účtech 6% a na akcích jsme vydělali nulu? Že současná situace je zcela irrelevantní. Je úplně jedno, jak vysoká je úroková míra na spořicím účtu, protože návratnost akcí a dluhopisů do budoucna roste taky. Nic se tedy nemění a akcie a dluhopisy mají tedy pořád vyšší očekávanou návratnost než hotovost. Jenže pořád se nabízí otázka. Nevidělám celkově více, pokud teď nechám peníze na spořicím účtu a přesunu je zpátky do akcí teprve, až začnou zase vydělávat, nebo až se propadnou a očekávaný výnos bude tudíž ještě vyšší. A tím se dostáváme k bodu číslo 4. Přesouvání peněz sem a tam je časování trhu a to málo kdy funguje. Hlavní důvod, proč to nefunguje, je, že nemáme nejmenší tušení, co akcie udělají do budoucnosti. Nevíme, jestli se opravdu propadnou hlouběji a dají nám možnost nakoupit s vyšším očekávaným výnosem. Nevíme, jestli a jak dlouho budou stagnovat a kdy nadejde ta správná chvíle k přeskočení do akcí a nevíme, jestli náhodou už zítra nevyskočí akcie o 10%. Což by nás připravilo oproti spořícímu účtu hned o 4%, která už nikdy nedoženeme. A do budoucna na dalších 20 nebo 30 let se tím připravíme i o výnosy z těchto ušlých 4%, což může představovat ušle 100 korun. Pokud neumíme předpovídat budoucnost, tak správné načasování bude spíše dílem náhody než úžasného investorského talentu. Zajímavý výzkum ohledně časování trhu na svém kanálu na YouTube zveřejnil Ben Felix. Udělal model se třemi variantami. V prvním případě investoval peníze do akcí i hned bez čekání. Takzvaný lump sum. Ve druhém případě čekal na propad 10% a pak nakoupil. A ve třetím případě čekal s investováním na propad 20%. Těmto posledním dvěma strategiím se říká buy the dip. Nakupte propad. Výzkum provedl na historických návratnostech celého světa, Austrálie, Kanady, Německa, Japonska, Anglie a čistě Spojených států. A jak vidíte, v žádném případě se nevyplatilo čekat na propad. Vždy bylo výnosnější investovat hned. První řádek. Přičemž čekat z investicí na 20% propad bylo většinou ještě horší, než čekat na 10% propad. Čekat s hotovostí na spořicím účtu se prostě dlouhodobě nevyplácí. Spousta lidí používá k časování trhu sofistikovanější metody než Byte Dip, jako například obrácení výnosové křivky, Yield Curve Inversion. Nositel bylo ceny Eugene Fama a jeho kolega Kenneth French provedli na historických datech za posledních 30 až 50 let na šesti různých trzích backtesty celkem 24 různých investičních strategií, vycházejících z časování trhu na základě obrácené výnosové křivky. Někdy to vyšlo, někdy ne. Víceméně to bylo nespolehlivé a závěrem celého obsáhlého výzkumu bylo, že obrácení výnosové křivky nedokáže předpovídat výnosnost či propad akciových trhů. Jiní používají k časování trhu Schillerovo-PI neboli Cape, či jiné valuace akciových trhů. Tohle zkoumala firma AQR a výsledky zveřejnili ve studiu Časování trhu zhřešte trochu. Vyzkoumali, že schillerovo P.E. nedokáže předpovídat vývoj akciového trhu do budoucna, protože netušíme, jaké valuace budou normální v budoucnosti. Časování trhu je tedy vysoce nespolehlivé a to i na základě složitých metod. Abychom dlouhodobě získali návratnost akciových trhů, musíme v nich být neustále zainvestovaní. Jakmile z trhu uhneme, riskujeme, že si to pohnojíme. Bez ohledu na to, jakou návratnost nabízí spořící účty. A tím se dostáváme k číslu 5. Strategie buy and hold, kup a drž, vítězí. Vstoupit na trh a zůstat zainvestovaný v akcích byla v minulosti vítězná strategie. Kdo nebyl zainvestovaný a třeba si jen na chvíli odskočil z akcí jinam, ten návratnost trhu nezískal. William Sharp, nositel Nobelovy ceny, spočítal, že abychom časováním trhu získali lepší výnos než se strategií buy and hold, museli bychom naše načasování trefit správně v 74% případů. Prostor k chybě je tedy velice malý. Držet tedy peníze pro dlouhodobé investování, třeba i jen dočasně na vysoce výnosném spořícím účtu, představuje riziko a velice pravděpodobně povede dlouhodobě k horším výnosům, i když se třeba v posledních dvou letech akcím nedařilo a nic jsme na nich nevydělali. Pamatujte, už zítra to může být jinak. Pokud nechcete, aby vám akciové trhy utekly a chcete být plně zainvestovaní a aplikovat strategii buy and hold, tak přes brokera XTB můžete investovat do akciových ETF, obsahujících stovky akcí ze všech trhů světa. Na XTB lze ETF obchodovat bez poplatků, a to už od jednoho eura, protože celou řadu ETF lze nakoupit na frakce. Investice menších částek nejsou problém, protože můžete nakoupit za tolik, kolik máte zrovna k dispozici. Účet u XTB si můžete otevřít a vyzkoušet přes odkaz pod videem. Závěr. Držet finanční rezervu a hotovost určenou k utratě na spořicím účtu dává smysl. Ale držet tam peníze určené k dlouhodobému zhodnocení smysl nedává, a to ani krátkodobě. Na spořicích účtech aktuálně nevyděláváme, protože inflace je vyšší než úrok, jen zmenšujeme naši ztrátu. Hotovost není riziková a není tedy žádný důvod, proč bychom za její držení měli dostat jakoukoliv reálnou odměnu. Vyšší úrokové sazby předpovídaly historicky vyšší návratnost akcí a dluhopisů. Bez ohledu na výnosnost spořicího účtu byly akcie v následujících pěti letech v průměru výnosnější. Kdo si myslí, že dokáže mezi akciemi a spořicími účty přeskakovat tak, aby na tom vydělal, ten bude muset spolehat na štěstí, protože známé metody časování trhu jsou značně nespolehlivé. Dlouhodobě vítězí metoda buy and hold a to proto, že když držíme, neriskujeme ušlé výnosy. Ty se totiž vlivem složeného úročení akumulují a i blbá ušlá 2% nás můžou přijít velice, velice draze. Pro tento rok je to moje poslední nové video, takže vám s Bramborou přejeme pohodové svátky, plné klidu a pohody. A nebojte se, příští týden o video nepřijdete, protože uvolním jedno starší bonusové video z členské sekce. Pokud vám má videa pomáhají dělat lepší investiční rozhodnutí a chcete mě podpořit v další tvorbě, přidejte se za 4 eura měsíčně do členské sekce, kde získáte dřívější přístup k novým videím, pravidelné updaty mého portfolia se spoustou grafů a hromadu bonusových videí a každý měsíc přibude jedno nové. A nebo mě můžete podpořit libovolnou částkou přes QR kód na obrazovce. Moc vám všem děkuji za podporu a díky vám můžou stále vznikat nová videa investiční brambory. Uvidíme se v příštím videu a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye!